Toto video vzniklo za podpory členů kanálu. Děkuji. Zdravím všechny pixely. Mé jméno je Pixelres a já vás vítám u dalšího dílu pořadu Sraceno v překladu. U série, ve které vezmeme různé texty a proházíme je překladačem, dokud nevznikne naprostá blbost, které se můžeme zasmát. Dnes to bude fungovat trochu jinak než normálně, protože z toho uděláme kvíz. Malou hru. Pokusím se svými slovy co nejlépe popsat nějakou hru, ale jako první uslyšíte tu rozbitou verzi a pak si můžete tipnout v komentářích, kterou hru mám na mysli. Není třeba se předhánět, není třeba podvádět, o to lepší, poté bude vidět, co jste mysleli, že popisuju. Tudíž, každá hra bude mít číslo a tak bych rád v komentářích viděl spoustu čísel a spoustu názvů her. Takže jedem. Jedná se o velmi obtížnou hru plnou bosů a tajných příběhů, které musíte sami sbírat. Tato hra vám nedá jedinou věc, takže zemřete, takže buďte připraveni uniknout nemožnému a vyhnout se mnoha úmrtím. Každý nepřítel má nový problém. Pokud vám někdo řekne, že právě teď máte vtipného gentlemana, musíte skočit dovnitř a trochu se pobavit, když se svět zhroutí. Utíkejte. Je to past. Co myslíte, že to je? Jedná se o velmi těžkou hru plnou bosů a skrytého příběhu, který si musíte poskládat z velké části sami. Budete umírat pořádně často, protože tato hra vám nedá nic zdarma, takže se připravte na uskakování, utíkání a další smrt, které se v podstatě nedá vyhnout. Každý nepřítel je nová výzva. A pokud vám někdo řekne, že v tomto dílu je jeden zábavný boss, který vyžaduje trochu skákání, zatímco se podlaha rozpadá a že se budete bavit, utíkejte. Je to past. Očividně Dark Souls. Ok, tohle bylo možná až moc jednoduchý, zkusíme to další. Pokud chcete zapnout svoji fantazii se dvěma dveřmi a dotykovou obrazovkou, aby vás pobavila tou nejlepší hudbou, tady to je. Pokud tedy přemýšlíte, co s touto hrou dělat, nemusíte přemýšlet o dveřích. Jdete do jedné věci a jdete do druhé. Začalo to snadno. Bylo však příliš pozdě na to, abych hodně přemýšlel o výsledku událostí. Nezapomeňte na kosti. Ok, to je možná hodně rozbitý, ale zkuste to. Pokud máte v plánu si nechat zavařit mozek za pomoci dvou portálů a umělé inteligence, která si z vás bude konstantně dělat legraci tím nejvíce sarkastickým tónem, tak jste tady správně. Pokud tedy přemýšlíte nad tím, co v této hře budete dělat, nemyslíte dostatečně za pomocí portálů. Projdete jedním, vyjdete druhým. Začne to jednoduše, avšak postupně budete muset dost přemýšlet nad tím, jak se dostat do konce. A nezapomeňte na kostky. Kosti, nezapomeňte na kosti. Ty tam možná taky někde budou. Je to portál. Ve městě vládnou krysy, které polikají vše, téměř nikdo nemůže uniknout a váš sluha je obviněn z vraždy. Musíte tedy jeho jméno co nejvícekrát smazat, abyste ho zabili. Nebo možná ne. Ve skutečnosti si můžete vybrat, aby se vaše cesta nasákla krví a masem, nebo aby lidé byli trochu vzhůru a zmatení. Zachráníte a zničíte město? Bude vaše jméno posvěceno? Nebo poskvrněno smrtí jiného? Tohle není tak těžký, tohle byste mohli uhodnou bez problému. Po městě se prohánějí krysy, nákaza je všude, lidé sotva přežívají a ještě k tomu je vaše postava obviněna z vraždy. Musíte tak očistit své jméno tím nejlepším možným způsobem. Zabíjením. Nebo možná taky ne. Popravdě si můžete vybrat, jestli vaše cesta bude pokrytá krví a těly, či pouze omráčenými lidmi, kteří se postupně probudí. Zmatení, ale živí. Zachráníte město, nebo se stanete jeho zhoubou? Očistíte své jméno, nebo jej poskvrníte smrtí ostatních? Mám pocit, že jsem navzal ten text docela dobře, opravdu. A je to Dishonored. Ok, tohle bude jednoduchý. Hry virtuální reality nabízejí všechny druhy zábavy, ale pokud někdy nenávidíte barevné části a chcete se jich zbavit laserovým mečem, je to hra, kterou potřebujete, pokud chcete hudební pocit. Ale počkejte na velkou aktualizaci, protože každý krok k vašemu cíli bude pomalý, jako čistý oheň. Nejlepší přirovnání mýho života. Hry ve virtuální realitě poskytují různé typy zábavy, avšak tato vás pořádně rozhýbe do rytmu hudby.
Pokud jste někdy cítili čistou nenávist vůči barevným krychlím a chtěli jste je prostě rozřezat za pomocí laserových mečů, tohle je hra, kterou musíte mít. Počítejte ale s tím, že se pořádně zapotíte, protože každý pohyb postupně bude jako čistý oheň ve vašich svalech. Což je moc velká pravda. Potit se u téhle hry budete v podstatě fakt hned. Po chvíli se jako řidič změní pracovní tempo podle vašeho života. Čekají na vás nezapomenutelné příběhy, nádherné hlasy a hlavně nezapomenutelné dopisy. Abych vám pomohl, říkám, že jsem ztratil ráj, i když jsem si myslel, že spadnu tak, že jsem nemohl nic říct. To nejde uhodnout. I když možné, zkuste to, zkuste to. Jednu dobu jste bývali taxikář a pak se vaše práce rychle změní a s tím i váš život. Čeká na vás nezapomenutelný příběh, úžasný dubbing a především postavy, které nezapomenete. Abych vám ještě trochu pomohl, zmíním i městečko Lost Heaven, protože věřím tomu, že se to rozbije dostatečně na to, že vám to vůbec nic neřekne. Byla to mafie. Tato nepokojová střílečka vám umožní být přirozeně oblečeni do oranžové barvy. Ve filmu jsem viděl zombie z červy, které jsem nemohl pojmenovat, protože nebyly přeloženy. Vaše hlavní zbraň? Je kuře. Takže nemohu dělat nic jiného. Ok. What? Tato revoluční střílečka vás vhodí do role brýlatého fyzika oblečeného v ikonickém oranžovém obleku, který mu pomůže v obraně proti monstrům a ostatním nepřátelům, kteří na něj čekají. V jedné misi potkáte zombie s parazity na obličejích, jejichž jméno nemůžu říct, protože by to nepřeložilo. A vaší hlavní zbraní bude páčidlo. Víc už vám snad pomoct ani nemůžu. Kuře, jo. Moje hlavní zbraně kuře. Ok. Je to jedna z nejpopulárnějších her, kterou lze hrát na jakémkoliv zařízení. V temné jeskyni dosáhnete vysoké hory a vyvoláte draka. Snažím se být trochu šťastný, ale nebojte se, zlepšuje se to. Není to špatné, ale je to součást hry. Zbraně a písmena na vás čekají a nejjednodušší způsob, jak to získat, je dát si kbelík a koš na hlavu. Nekomerční záležitost. Okay. Tohle bylo a dodnes je jedno z největších RPG vůbec, které si můžete zahrát na téměř jakémkoliv zařízení. Dostanete se na vysoké hory, do temných jeskyní a budete křičet na draky. Snažím se to záměrně dělat trochu matoucí, ale nebojte se, prostě to funguje. Není to chyba, je to součást hry. Každá zbraň a každé kouzlo na vás čeká a nejjednodušší způsob, jak tyto zbraně získat, je použít kýbl nebo košík a dát je na hlavu nevinných prodavačů. Je to Skyrim. Ne každý tuto hru zná, ale hra jako hra je skutečným banerem, kde pronásledujete různé cíle a kradete mnoho dárků nevinným lidem. Toto je skrytá logická hra, ale pro většinu lidí je to jako hra, kterou hrajete. A to je název této hry. To je všechno je pryč, všechno je pryč, tohle nejde uhodnout. Tuto hru možná nebudete znát všichni, ale je to hra, kde hrajete za husu. Doslova jste husa, která dělá různé naschvály a krade tunu a tunu předmětů od nevinných lidí. Samo o sobě se jedná o logickou stealth hru, ale pro většinu lidí to je jenom ta hra, kde se chováte jako naprostý parchant, zatímco hrajete za husu a podle toho se i tato hra jmenuje. Tolikrát jsem tam zmínil slovo husa a vždycky to bylo pryč. Takže nevím, jak jste to měli uhodnout. Asi neměli, tohle to nešlo uhodnout. Samozřejmě nemůžete ztratit svou pozici v mé roztomilé zvířecí hračce. Zajímalo by mě, jestli může dostat ta slova. Toto je konečná hra. Musíte jít na ryby, chytat plazy, mluvit a koupit více nástrojů než ostatní, abyste udrželi svůj domov tak, jak chcete. To by mohlo jít, to zvládnete. Samozřejmě nesmí chybět jedna z mých nejoblíbenějších her s roztomilými antropomorfickými zvířaty. Docela mě zajímá, jestli to tohle slovo zvládne. Jedná se o hru, ve které prostě můžete vypnout. Chytnete si nějakou tu rybu, chytáte brouky, povídáte si a nakupujete více nábytku, než by kdo kdy mohl potřebovat, abyste si zařídili váš dům přesně tak, jak byste chtěli v realitě. Bylo to Animal Crossing.
V této hře hrajete se dvěma meči, jedním těžkým a dalšími obřími ještěrkami, ale někdy je rozdíl mezi nimi malý. Musíte spolupracovat, rychle se pohybovat a umírat. Musíte však těmto nevděčným lidem ukázat, že se můžete vyhnout tomu, abyste se nebáli vystrašit je. Můžete mít nejlepší obrázky, skvělé příběhy a dobré psaní. Ale kdo ví, jestli vám to pomůže. V této hře se ujmete role zaklínače s jeho dvěma meči. Jeden na lidi, druhý na monstra. Avšak občas se rozdíl mezi nimi zdá menší a menší. Magie a rychlé pohyby jsou to, co stojí před vámi, a smrtí. Avšak potřebujete nějak ukázat těm nevděčným vesničanům, že je dokážete zbavit každé hrůzy, která je ohrožuje. Stejně tak můžeme zmínit i krásnou grafiku, úžasný příběh a kvalitně napsané postavy. Ale kdo ví, jestli vám to pomůže. Většinu času moc ne, protože překladač to prostě jednoduše oddělá úplně. Ty slova přestanou existovat. Pokud máte rádi omezení jako já, jedná se o hru, kterou někde hrajete nebo sledujete. Budete mít příležitost prozkoumat vyvážený svět plný jeskyní, diamantů, pavouků a zombí a nebudete si jisti. Vytvořte si svůj web podle svých představ, ať už je ze dřeva, kamene nebo zlata. Můžete dělat cokoliv, co si představujete. Dotknul jsem se klávesnice, to trochu zkazilo ten take, ale necháme to. Pokud milujete kostky a bloky stejně jako já, tohle je hra, kterou jste již nejspíše hráli nebo alespoň někde viděli. Dostanete možnost prozkoumat náhodně generovaný svět plný jeskyní, diamantů, pavouků a zombíků a nikdy nebudete plně v bezpečí. Postavte si svoji základnu tak, jak chcete, ať už ze dřeva, z kamene nebo i ze zlatých bloků. Můžete si dělat v podstatě cokoliv vás napadne. Je to Minecraft. Duh. Budoucí život je pro člověka záhadou. Mnoho lidí si myslí, že duch žije s námi po smrti. Kolem této problematiky je ekonomický systém, který se snaží být zkoumán a rozvíjen veřejností. V této hře si můžete zahrát Ghost Search. Jděte do kanceláře s různými aktivitami a zkuste najít ducha, který se vám líbí. Zní to dobře, pokud jste to ještě neudělali. Hledá vás, duch vás bude následovat, bude se snažit, abyste se ve své práci necítili pohodlně. Posmrtný život byl pro lidstvo vždy záhadou. Mnoho lidí věří, že duše zůstávají po smrti stále s námi, a to v podobě duchů. Okolo tohoto tématu existuje i bohatě rozvinutý biznis, kde se lidé snaží ducha objevit a chytit. Na jednoho takového lovce duchů si můžete v této hře zahrát. Přijdete do bytu, kde byla potvrzena paranormální aktivita, a budete se muset snažit přijít na to, s jakým typem ducha máte tu čest. Zní to jednoduše, ale to by nebylo ono, kdyby v tom nebyl nějaký ten háček. Během vašeho pátrání vám jde duch po krku a snaží se vám znepříjemnit práci tak, jak jen to dokáže. Jdeme dál, doufám, že si zatím vedete dobře. Pracujete jako pohraniční stráž pro nováčky. Na svém webu strávíte zhruba měsíc a téměř každý den se přidávají nové nabídky. Tato hra vás mimo jiné přivede ke správnému rozhodnutí postarat se o dítě nebo o dvě falešné milenky. Navždy. Okay. Ujmete se role člena pohraniční stráže, který odbavuje nově příchozí lidi. Na svém stanovišti strávíte zhruba měsíc a skoro den co den vám přibudou nové papíry na zkontrolování. Mimo jiné vám hra podstrčí morální rozhodnutí, ať už jde o starost o vašeho věčně nemocného syna nebo dva milence, z nichž jeden nemá své doklady v pořádku. Co uděláte? V Papers, Please. Je to Papers, Please. Je to už 17 let, co nás tato hra vyvinula. Lidská technologie je vyspělá a tradiční znalosti jsou často lepší než tradiční praxe. Hlavní hrdina vychází ze tří písmen. Vyšetřuje vraždu neznalého muže, strážce, který pracuje s dívkou, a poté se stane otrokem zapomenutého umělce, který chlapce řídí. Během hry je příběh hlavních postav zajímavý a jejich osud není ve vašich rukou. Okay. Tato hra se nám snaží nastavit pohled do 17 let vzdálené budoucnosti. Technologie lidstva vyspěla a většinu běžných prací převzala umělá inteligence. Hlavní role se zhostí hned tři postavy. Detektiv vyšetřující vraždy lidí umělou inteligencí, starostlivá chůva, která skončila s malou dívenkou na útěku, a zapomenutý sluha umělce, který později povede revoluci proti lidstvu.
Dějové linky hlavních postav se v průběhu hry začnou plynule prolínat a jejich osud je jen a pouze ve vašich rukou. Detroit Become Human. Pokračujeme dál. V této hře můžete ovládat lidi a chránit jejich práva. Pokud mají hlad nebo musí jít do jámy, budete za to zodpovědní. Můžete jim postavit dům a dát jim vše, co potřebujete, aby byli šťastní a šťastní. Tolik šťastní. Najděte si například nové přátele a vytvořte jim skutečný život. V této hře dostanete kontrolu nad lidmi a budete se muset starat o jejich potřeby. Když potřebují na záchod, mají hlad nebo cokoliv jiného, budete je mít na starosti. Můžete jim postavit dům a vybavit ho různým majetkem tak, aby žili šťastně a spokojeně. Vytvořte si postavu, najděte si nové přátele a zařiďte jim pořádný život. Bylo docela podobný, to by mohlo jít uhodnout docela jednoduše. Pokud mluvíte o býčích zápasech na Divokém západě, většina z těchto her má smysl. Scenérie a nádherné scenérie jsou v reálném životě stejně zvláštní jako seznam koní. Ano, to je velký problém. Pokud nejprve opustíte sněhovou stopu, uvidíte, že je to dobrá jízda. Je čas naplnit tento svět, nová místa, lidé a zvířata jsou ve vašich rukou. Pokud se řekne kovbojská akce na Divokém západu, napadne většinu přesně tato hra. Nádherný svět a grafika tak detailní, že i koňské výkaly vypadají tak jako ve skutečnosti. Ano, to v té hře vážně bylo, byla to velká věc. Jo, to byla jednou důležitá věc. Já to tady i píšu, koukám, dobrý. Hned při úvodu, kdy ve sněhu zanecháváte výrazné stopy, si uvědomíte, že tohle bude pořádná jízda. A taky, že je. Každý moment, každá nová lokace a každý člověk i zvíře vyplňují tento svět, který je jenom ve vašich rukou. Tato část hry zmizí, když zablokujete a vyplníte prázdná místa. Bariéra rychle spadne a stmavne a vy budete cítit celou obrazovku plnou. Není snadné nainstalovat něco, co se dá hrát déle než minutu, ale je to stejně zábavné jako ostatní. A není divu, že jde o jednu z nejvíce návykových cash her na světě. Cash hry, ha? Hra, ve které padají bloky, které musíte skládat k sobě a jakmile vyplníte jednu celou linku, tak tato část zmizí. Tohle je v podstatě ten celý popis, co jste měli potřebovat, ale rozbil se fakt hodně. Bloky postupně padají rychleji a rychleji a uvidíte tak, jak se vám celá obrazovka zaplňuje a nevyhnutelně se blížíte vrcholu. Není úplně jednoduché vše skorigovat tak, abyste hráli déle jak několik minut, ale i tak to byla zábava jako žádná jiná a není tak divu, že i dodnes se jedná o jednu z nejúspěšnějších logických her. Podvádění je důležitější než polštář pod hlavou. To je perfektní, to je geniální přirovnání. Podvádění je důležitější než polštář pod hlavou. U jednoho stolu jsou v domě houby, což je zajímavé. Můžete střílet z různých zbraní. Byla to nejlepší hra mého dětství, kterou hrají především všechna roční období. Je otázka, jak mi tlumočník slova zlomí hlavu. Možná ne. Ale jo, zlomil. Tlumočník slova zlomil celou tuhle větu. Polštářové bitvy, při kterých polštáře střílí na další polštáře. V jedné mapě tam je domeček z muchomůrky, což je zajímavé. Můžete střílet z různých zbraní. Byla to úžasná hra mého dětství, kterou jsme hráli v podstatě pořád, takže otázka je, jak moc mi překladač rozbije slovo polštář, ale snad to půjde poznat. Tenhle popis byl trochu divný, ale volánci se popisují překvapivě těžko. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Kolik jste toho dokázali uhodnout? Napište dolů do komentářů, můžete zanechat like, sdílet, odebírat. A to je pro dnešek všechno. Uvidíme se u dalšího Ztraceno v překladu někdy příště. A zatím se mějte. Bye bye.